Ano, já bych se chtěl ještě zeptat, prosím vás, je tam taky tam ten úvod, jak napřed je tam to, já už jdu, já už jdu, to tam není, nebo je? Dobrý, tak já se tomu nějak připojím, no. Ano, výborně. Protože v tom případě bych jako začínal tam jako odzadu. Já už jdu, už mám všechno hotový, ty už jdu, snažíš ten být dobrý, kde pak mám kalhoty, páni trampoty, já malou chviličku, hledám to pod kaničku. Na všechno hotový, teď už jdu, snažím se být do chvílí. Není to žádná, ale slíbit bez a příčet, vždycky však nakonec dostaví se jasná věc. Jsem jako blesk, tři budíky mám, tak včera i dnes vše prošvihávám. Du, už máš všechno hotový, teď už du, snažím se být do chvílí, kde pak mám kalhoty, to jsou páni trampoty, jen malou chviličku, hledám to pod tkaničku. Já už du, už máš všechno hotový, teď už du, snažím se být do chvílí, kouze jen posnídám a už letím kluci k vám, počkejte chviličku, ještě krávy skleničku. Zahledám, zapomínám, snad výrůzka rozumám. Du, už mám všechno hotový, teď už du, snažím se být do chvílí. Kde pak mám kalhoty, to jsou páni trampoty, jen malou chviličku, hledám to pod tkaničku. Jaj, motory! Du. Ne, ještě nechoďte, ještě nechoďte. Miroslav Zoubek. Je to strašná ostuda. Bylo to dobrý. Já jsem strašný pobuda. Stíháte, naopak, máte dvoje hodinky. Koukal jsem. No troje. Troje, aha, ještě tam. A všechny pípají. Jo, no ale... A houby platný. No, jak to, dopracoval jste se do závěru, velký úspěch. Říkal jste tam, že tam nestíháte a takhle, no a vůbec. A odkud jste k nám přijel? Já? No tak z druhého konce Berounky. To je odkud? No kde pap začíná v Plzni. V Plzni? Já jsem Plzeňák. V Plzni. Mm-hmm. V Plzni taky pracujete? Jo, rád bych pracoval, rád bych. Jenomže já se vám přiznám, částečný invalidní důchodu. A proč jako normálně v tom částečním? Protože jako, že prý mám šanci získat ještě nějakou práci. Jenomže... Ono je to takhle, víte? Jo. Už jsem prošel všecko, kde prej ještě mají rachotu. Už jsem prošel všecko, kde prej ještě mají rachotu. Všecko marno, obsazeno, neviděj mužovou ochotu. Siti jou jou, jipi jipi jou, jipi jou. Siti jou jou, jipi jipi jou, jipi jou. Stará páka, víc neláka, prej mužu jíle na rošrotu. To je úžasné, to jste složil sám? No. Takže textujete, vy jste textař. Dobře, kromě toho ještě něco řekněte, co vás tak provází životem. Co mě provází životem? No tak, akorát, že teďko jedu na tu chalupu, no a to je skoro všecko. No. Kde máte chalupu? Kde? Ale někde na Přešticku. Nevíte přesně kde? No. Tam prostě máme chalupu. Co děláte na takový chalupě, když tam tak jako přijedete? Nebo co tam dělám? Přijdete. Ježišmarja, tam je práce, teďko zrovna jsou švestky. Já jsem se jenom na dva dny uvolnil, jo, ale takhle normálně zítra zase budu muset šup, ať je to očesaný. Tady jste jenom tak naskokal, abyste no, to jako... No, předtím byly hrušky, teďko začne dozrávat jabka a Madonna mi a... To tak chodí, no, hrušky na jabka. Pálíte taky... Prosím? Pálíte taky nějaký alkohol z toho, ne? Ježišmarja. Ono jako normálně se to vůbec nevyplatí, to je lepší soukupy v krámu. A vy jste to stihnul, takže já už do už na mám všechny lahoty. Děkuju, Miroslav Zoubek. Tak.
Já myslím, že to bylo super. Bylo to super, že jo? Nemělo chybu, ale neprozradíme, kolik dostává. Jdeme dál pro změnu. Martine, skočím k tobě. No tak zpět. Samozřejmě, jak řekl předseda, bylo to super. Ale já bych samozřejmě srovnal s ostatními soutěžícími. Oceňuji tady zejména odvahu soutěžícího, který se nádherně pohyboval hlavně. Originálně, tak jako ano. To nikdo jiný nemůže prostě zvládnout. Takže trojka. Jistě. Ano. Já si taky myslím, že v tomto případě by se měly dávat body za odvahu. A kdyby tohle to viděl František Ringoček, tak by asi koukal, jaká po světě chodí konkurence. Takže já dávám 6 bodů. František Ringoček by záviděl, tak on by to neudělal. Já bych řekl, že to je úplně zvláštní a novej druh repu, že by se černoši měli co... Že by se měli černoši co učit. No, nicméně byly tam výpadky melodie. Ale zase ty krokové variace to zachraňovaly. Sice byly takový jako našlápnutý a nedokončený. Aha. Mělo to svý tajemství. Připadalo mi to jako, když v televizi vypadne obraz chvílema. A tak já jsem schovývavý a dám teda number five. Sčítáme. Takže pan Miroslav Soubek, prosím, odpor ty dostane 14 bodů.